směrnice. Auto převrácený na střechu otáčí kolečkama. Otáčí kolečkama. Zapálí ohňostroje. Vybuchne. Železo to asi pálí. Ruchne vzteky. A karamel je cukr, to se už neuzdraví. Ono to má takový určitý vývoj. Ty první dva klipy, které jsme dělali úplně kdysi, bylo neuvěřitelné množství energie. Ty vycházejí z obrazů Lubomíra Tykltá figurativních a bylo dost energie na to se sebrat a realizovat je v reálu, což znamená se v prosinci převlíknout do tenkého neoprenu, nasadit si kýbl na hlavu a rozběhnout se po sněhový pláni. No a teď vlastně jako po dvou letech už je ta energie trošku rozlítaná. Přišel do toho David Vrbík, který je mimochodem vynálezce laserový struny, je to programátor pro SPEM, spolupracuje s VVčkama a dlouhou dobu se zabývá 3Dčkem doplňkově s tím, že pracuje způsobem, že analyzuje jednotlivý waveformy zvukový tracku daného a posílá je přímo jako impulzy do nějaký 3D animace. Takže je to v podstatě jako jeho energií, že moje žena Milesa, zpěvačka www, podle Lubošových geometrických věcí vymodelovala základy, ty si vzal potom David a pustil se do samostatné práce. Takže to je to hodně celý energie Davida Vrbíka, takovýho vynálezce, umělce, z okruhu SPAM a z okruhu WWW, z okruhu TOV. Je to prostě jako jeho energie, protože zároveň my jsme třeba neměli tolik energie na to, aby jsme vyběhli a točili v reálu. Takže najednou prostě přišla možnost pustit se do animace. Poražený, ale hlavně, že celá bitva proběhla bez boje. Království v zákoně, kde leží a má výkev určivý. Kde leží a má výkev určivý. Kde se ženu koně? Kde se ženu koně? Rok se s rokem sešel a ten kůň z bytu ještě neodešel. Rok se s rokem sešel a ten kůň z bytu ještě neodešel. Rok se s rokem sešel a ten kůň z bytu ještě neodešel. Já jsem k němu přišel s VVčkama, se neznám tak dobře, ale přišel jsem k němu tak, že jsem potřeboval najít podklad na svou bakalářku a když jsem narazil na VVčka, tak jsem objevil, tak jsem to celý postavil jako na bázi klipu a vlastně jsem to ani vůbec nekonzultoval s ním, celý jsem si to dělal po svým, dělal jsem to pod časovým tlakem, takže to celý vzniklo trošku na koleni a vyzkoušel jsem si na tom takové experimenty, které jsem měl do té doby nachystaný. Skloubil jsem tam věci, které jsem točil na kameru, které jsem si vymýšlel v počítači. Tak jsem to napojil a doufám, že výsledek bude k něčemu. Zatím ho ještě nikdo neviděl, takže dnešní premiéra je taková jako světová premiéra. A VVčka už neviděli, doufám. Jo, naštěstí viděli. My jsme se potkali vlastně ještě k tomu před rokem, kdy mi Jan říkal, že má chuť se do toho pustit. Říkali jsme si tak dobře, tak já vám dám vědět, nebo si dáme vědět a budeme třeba do toho zasahovat. A já jsem hrozně rád, že to neudělal, protože tím, že my, jakoby náš okruh má nějaký jako vlastní výtvarný názor, tak by se i mohlo stát, že bychom to vlastně jako Janovi nějakým způsobem se snažili měnit, takže Jan se najednou ozval za rok, je to hotový, visí to tamhle, my jsme se na to podívali a byli jsme úplně nadšený, protože se Janovi z toho podařilo vytáhnout obsah, který tam, i ten text je abstraktní, takže výkladů má v každý větě možnost se chytit nějakým způsobem a udělat z toho větší obraz. Ale dostal tam energii, kterou my bychom tam nedostali. My bychom pravděpodobně jako ten klip zatížili nějakým jako tvrdýma významama. A Janovi ten klip je teda ve výsledku působí, že to je jako animovaný film.
což se mi hrozně líbí, že i výtvarném trošku navazuje na z mýho hlediska na nějaký odkaz jako český animovaný školy, ale dostal tam nějakou lehkost, která hrozně pomohla té skladbě. Takže najednou za rok mě Jan s tím přepad a nás to hrozně nadchlo. Což je takový ty cnosti, co jsou dali z nouzí a tohle myslím, že je jedno. Na koleni to je nejlepší. Neurobeatu, tak ten se hraje už 5 let a vyhrál jsem natolik, že mám pocit, že tam je možný dostat ještě jakoby víc anebo jinou zkušenost a energii, než když to byla vlastně ta premiéra desky, takže Neurobeat rozhodně se proměnil neuvěřitelnou vyhraností a často se stává, že ty tracky měním v improvizaci na místě, takže se podle toho, jak mi zrovna se hlava rozběhne, tak se najednou jako ta půda úplně mění nám pod nohama. A co se týče tance seker, který jsem se snažil dělat docela implozivně, takže oproti Neurobeatu měl vlastně jako tichý hlasy, tak ten zase na koncertech hrozně zagresivnil a zjišťuju, že mu ta poloha docela svědčí. Takže co se týče tance seker, zase to stojí za to zafixovat v té najednou proměnné energii, což pro mě je to zajímavé, že jedna věc má několik možností a tím vytáhne nějaký daný téma. No a potom to bude velký dobrodružství, protože jsme se rozhodli zrealizovat 4 až 5 nových věcí, které by nějakým způsobem mohly naznačit, jaká bude třetí deska. A ty věci jsou v takovém stavu, že se na ně hrozně těším dneska. Nikdo neví, že jsem tu, nikdo neví, že jsem. V noci poslouchám oddechování spící, kterým se o mě nezdá sen. V tabulkách čokolády najdeš včelí královny sesazený strůnu. Černožlutý pruhy mají pomačkaný ozechama, utopili se v medu. Někdy šípnou do jazyka, slyšíš jejich sladký těla. Někdy štípnou do jazyka, když jíš jejich sladký těla. Kdybych alespoň nebyl sám, mít těho toho, koho bych mohl zadáhat za vlasy, schodit do vláda, nebo třeba zalít do betonu. Venku už je tma, jako kdyby někdo na světě rozvířil, vířil, všechen pil. Do rána je tak dlouho, odpočíváme ve stínu lásky.